červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan. Jezdím s ním dosti, zvu si do něj hosty, jsou tu sportovci, herečky a herci, zpěvačky a zpěváci, různý osobnosti, holky pěkný kosti. Nice. Na grilu mám žrádlo, na sobě čistý prádlo, projedu celý kraj, už mě lidi všude znají. Vadí hustá doprava, má červená souprava, sledovat mě, to není otrava. Už ne děvčata, ale stále holky, už matky, ale stále holky, už ne tři, ale stále holky, Kateřina, Nikola a Radana, i když teď jsem ty pohledy hodil trošku jinam, holky, vítejte v karavanu. Ahoj, karavanu, děkujeme za pozvání. Já jsem moc rád, že jste dorazili, já jsem teda vlastně toho využil, vy tady vlastně pár metrů venku hrajete venku. Na dalším koncertě, ale tam je teda kulturní dům, venku je pěkná zima, ještě jsme se měli dneska v pěkný kalamitě. Kolik toho nacestujete teďka poslední dobou? No hrozně. Rajzujeme z práva České republiky do leva České republiky, strašně jezdíme. Jezdíte teďka hodně. Zaplať pámbu. To znamená každý víkend, jsou to jako jednou za víkend koncert, nebo nějaký dvojáky, nebo tak. Tak. I dvojáky. No i dvojáky, protože třeba v červnu jsme měli těch vystoupení 10 a jeden víkend si myslím, že tam byl volno, takže se to nahňácelo do těch třech víkendů, takže No a přece jenom v době, kdy jste to s tímhle začínali, tak to bylo asi víc v pohodě. Dneska, jak jsem zmínil, už máte i rodiny. Jak se tohle kloubí dohromady s tímhletím nočním životem? No, musí fungovat babičky, tatínci, aby my jsme mohli realizovat. A fungujou? Fungujou. Tak to je dobře. Na 100%. Jaký jsou nejčastější teďka místa, kam jezdíte? Myslím, typ těch akcí, jsou to nějaké slavnosti, nebo jsou to vyloženě nějaké party? Je to podle období vždycky, no. Já myslím, že chceš kraj, to bychom ti jednoznačně řekli Severní Morava, tam jsme teďka furt. Ne, my, ale to je jak zakletý, protože když to vezmeš po krajích, tak my nejprve se motáme někde kolem Chomutova a furt jezdíme jenom tam ta místa. Teďka jsme furt na Severní Moravě, ale typy akcí je to tak, že přes leto jsou to hodně různé. Městské slavnosti poutě, prostě všechno možné, takhle jako všechno možné takhle venkovní. A v zimě se přesouváme dovnitř, a to převážně do klubů. A minimálně máme plesy, no, takže my bychom to chtěli jako prorazit, prosím nás, plesy. My chceme jezdit plesy. A v létě i festivaly. A v létě chceme nemusíte být úplně jako Colors, že jo, v Ostravě je to asi ještě... Ani Rock for People. A Beast for Love třeba. No, na to si ještě počkáme, ale festivaly. A tak proč, to se dá, tam jsou jako různé jako taková stage. Zábavná vsuvka, ne? Já myslím, že to fungovalo, že já to vnímám tak, to, že teďka tolik koncertujete, že vlastně to období, kdy vy jste začínali, ta vlastně 90-ková hudba, tak zažívá jakou renesanci. Že vlastně teď je to hrozně trendy. Možná i díky trošku těm sociálním sítím, že i vlastně mladší posluchači si to dají, i když nebyli u toho zrodu. Že já si to pamatuju, když jsem na vás koukal, jako, že to vyšlo jako novinka, ale podle mě spousta jako mladých lidí, teenagerové, to vnímají třeba, že to někdo dá na TikTok nebo tak a objeví tam tu písničku. Nebo mě to stává jako DJovi, hraju na svatbě a přijde za mnou 9letý kluk, jestli bych mu tam nezahrál Rika Astleyho, že to viděl na TikToku. Víš, jako stará věc a řeknu, wow, ty chceš jako Rika Astleyho, wow, překvapuješ. Tak možná to je s tím taky spojený. Asi jo. Tak, na té vlně 90. se vezem už asi třetím rokem. Nebo, a to sdílení přes sociální sítě, to prostě v téhle době to takhle je, no. Dobře, vlastně se na vlně jako třetím rokem říkáte, ale třeba ten návrat jako už je delší. Možná už díl. Tahle díl, protože my jsme tenkrát vlastně se to hodně jezdilo, začali jsme 90s Explosions, že jo, to už je 5 let zpátky na letnici byla, takže je to díl. No. Pak se to trošičku samozřejmě jako přibrzdilo tím covidem, ale teď se to zase vrátilo. A ten to přibrzdil všem, takže samozřejmě. Pak se to vrátilo. Jaké online koncerty neprobíhaly? Jeden jsme měli. Stream, no, nebyly. Jako neměli koncert. Koncert, no. My než jsme se jako rozhoupali, že bychom to udělali, tak se začalo rozvolňovat. Tak zaplať pánu. My za obecně to, máme velký talent prosrat opravdu cokoliv. Takže plány by byly na poslední chvíli. Počkej, takže co jste třeba jako za tu kariéru,
když jsi to řekla, tak já to zopakuju, prosrali, jste nikam nedorazili. A to ne, my dorazíme vždycky všude, kam máme dorazit, ale ty třeba řekneme, potřebujeme vydat na léto novou písničku a řekneme si to třeba v lednu. A v květnu začneme honem rychle jako řešit, jo. A stejně takhle s vánoční písničkou, nebo že se musí domluvit nějaká televize nebo něco a všechno to fakticky tlačíme a tlačíme, že je zázrak, že my vůbec jsme schopni jako něco vždycky dotáhnout do toho konce. A kdo to diriguje mezi váma třema? Ten chaos to diriguje. My víme, že nám teče doba, takže už opravdu musíme. Jasně. Jo, tak vždycky jako... si jedna na to vzpomene. Hele, fakt už musíme, jo? Jo, já jsem si to tu říkala. Minulý týden jako... se říkala, že musíme udělat novou písničku. No, zadal to někdo? Nikdo. Nebudu to zadávat na začátku, prosím. Bodej. Když ji chci až na březen, duben. Je fakt, že já jsem komunikoval s Katkou, my se známe z rádia samozřejmě. A říkal jsem, myslím, že to přijde v červeném. Koukám, že to nevyřídila. Ne, ona nám to nevyřídila. Neříkala. Nehádejte si kvůli tomu, kdo teda jako vás řídí ten čas a ty koncerty, kdo to domlouvá. Koncerty manažerka. Máte manažerka. Musíme mít manažerka. Jako jinak bychom se nedomluvili, bohu dát. Ale jako domluvili, protože máme naštěstí to pravidlo, dvě přehlasují jednu. I takhle to funguje, já jsem takhle ukázala blbě, protože Kateřina, ale vždycky dvě nějak přehlasují tu třetí. A když jste byli čtyři, tak to fungovalo stejně. My jsme vlastně v podstatě vůbec do něčeho ve čtyřech nemluvili. My jsme neměli vůbec žádný poradní hlas, ani hlasovací právo. Jsme neměli hlasovací právo? Nic, prostě nic. My jste to nedávno uvedli u Honzy Dětka, jste byli jako hosty a tak já myslím, že ta vaše historie už jako lidi zná, a kdo ji nezná, tak vy jste se vlastně poznali, byl tenkrát casting. Peter Fider pořádal, že chce dělat kapelu, že tady vlastně chyběla ženská kapela, byli Lunatic a teď něco jiného, takže se udělá casting. Ty rada mimochodem trošku náhodou, ne? Ty jsi nějak čekala na chodbě, ale že to já jsem trošku, náhodou. Já žiju náhodou. 25 úplně, let, jako, děkuju. Všechno náhodou. 25 let žiju. A to by se ti vůbec nechtělo do toho? Nechtělo, no. Mně to přišlo jako absolutní úlet, jo, protože byla to taková podivná směsice lidí tam přišla. Teď nemyslím Petra a jeho ženu, ale... byla tam holka, která tak strašně chtěla jako se dostat do té skupiny, že tam předložila na klavír svoje fotky takřka nahé. Teď se tam takhle jako rozplácla na tom klavíru celá a ještě jí tady praskly šaty. Tak jsem si říkala, kam až to tak jako může zajít, jo, ale... Dobrý, no. A my jsme se nevyslíkli nic. Nic nebylo? Ne. Takže vy dvě jste jako, jste šli po jednom, ne? Předpokládám. My jsme spíhali duet. A ty si čeká na chodbě a oni zavolali, ale nechceš to taky zkusit. Ne, oni právě říkají, já jsem seděla, protože jsem čekala na ten, než půjdem na ten vlak. A on říká, ty nezaspíváš a já jsem zrovna byla nachcípaná. A říkám, ne, já jsem indisponovaná na to. Ne, fakt zaspívá, tak jsem zaspívala nějaký jazzový standard, nebo něco takového, protože já jsem studovala jazzový zpěv, takže jsem zaspěla nějaký něco takového a řekla, hele... A dostala jsem stejně kvůli vlasům. Ale přesně. To ne, že jsem jako fakt dobrá, ale... Ne. Tak jenom ty vlasy, ale jako bylo. A on právě potom Petr říkal, ať my tři spolu zaspíváme nějakou písničku, jsme zpěli Kilimi Softly, myslím, a přihazoval k nám různě ty holky, co tam byly, až jsme vyšli ta čtveřice, která jsme byli, no. Jasně. Ale to bylo docela odvážný, tenkrát jste jeli za nějakým producentem ke Karlovým Varu. Vám bylo kolik? 16? No, 17. Jako... Ještě nám bylo 16. Já nechápu, že nás rodiče... Vůbec. Takhle to koukám, jako víš, protože my jsme na ten vlak už vlastně nikdy nedošli. Vlastně. Ne, my jsme na ten vlak nedošli, ani nevím odkud, někde z budky jsme telefonovali. Prosím tě, mami, nepřijedeme, jedeme... A jedeme naši, jako radami rodičům. My jedeme, prosím tě, k německým hranicím. No právě to nechápu, jo. Jako tohle mi zavolat moje dítě, no neexistuje naprosto. Já tě tam dovezu, ano. Já si ho prolustruju, teda tím myslím sám. Jako když se podíváte na dokument v síti, dnešním pohledem. Ano, no já jsem to ještě nevěděla. V době a ještě k německým hranicům víme, co se tady dělo. Měli únosy, nebo jsou, je spousta podcastů. On je takovej Čecho-Němec a on je producent, no, víš. A my jak husičky opravdu jsme jeli a už jsme básnili o tom životě těch hvězd, jo.
No, napadlo nás, ale jako, jo, a co když nás veme do nějakého za vlak? Jo, když jsme to říkali v tom vlaku, že nás zatáhne do nějakého německého bordelu a tam budeme to. No, ale vy jste bydleli v něčem skoro podobně, ještě jste si zatížili dveře nějakou komodou, že nešli zamknout. Nešli zavřít, no. Ale paradoxní bylo, že my jsme tu první věc natáčeli v obřadní síni. A ta první věc byla už minulý. Tak to asi zažehnalo všechny chmury o tom, že bychom pracovali v bordelu. A dopadlo to dobře. Nejsem si úplně jistá, že budete znát všechny naše písničky, ale je tu někdo, kdo by věděl, kterou písničkou jsme začínali, která byla ta úplně první? Je to Už mi nevolej, přesně tak. Rozjela tu kariéru, ano. Ale v 16 letech myslím si, že to člověk vnímá úplně jako jinak a s podívem, že vás to jako nesemlo v tom smyslu, že velký svět, show business. Teď vás ono to je vlastně v reálu trošku jinak, velký svět, show business, jo.
No tak jasně, je to v tom českém rybníčku, no. Já to nechci přetvařovat na to, jako to, má, jako to měl třeba Justin Bieber nebo tyhle velký úplně světový star. Ale dobře, ale na tom českém rybníčku fakt jste byli jako... Ty drogy jsme mohli brát. Mohli, ale mě třeba nikdo nenabízel. To byl? Nevím, myslím, že jo. Jo, mě ne. No nabízel? Já jsem asi vypadala jako... Ale to víš, jo, na večírku, dáte si prostě to, jako no. My jsme na tohle stupě celkem rozhodli. Nikdo s tím, že mě nepřišel, ty jo. Ty jsi vždycky, podle mě, tak jako... Já jsem si vždycky nabízela. To je pravda, já měla svoje oblíbený. Za tady možná odhalujeme, co jste už 16 dělali. A rodiče... Mě bylo 18, mě bylo 18. To by bylo 18. Já jsem mohla, ona už mohla. My tam ty svoje jablíčka bere. Přesně. Celý večer. No, pár jich tam padlo, no. Ne, byla to jako... No to byl pak hrozný bolehlav, no, ale. No jasně, zalepenou držku, prostě nebyla to dobrá doba, byla to sranda. My jsme si to užili. Si pamatuju na období, když tady jela ta likérka Drák a teď se zakázali ty alkoholy s těmi vysokýma procentama, tak se na diskotékách pily ty s těma nižšíma. Mm-hmm. No, ty byly poprvé, že ty jelciny, garenzovi. To jsme poprvé viděli, co tam prostě stojí i ty chlapi s těma flaškama těch divných patoků a takhle to tam do sebe lejou a furt se jim nic neděje. Ale mě to chutnalo jako. Chutnalo. Zlatej pušky. Zlatej pušky. Zlatej pušky. S Red Bullem, že jo? No, bez Red Bullu. Nebo bez Red Bullu. Ne, pak to byla o to větší šleha, že jo? No, to je pravda. Ne, Red Bull byl s vodkou. Myslím, ten bolehal, ale pak to byla o to větší šleha. Red Bull byl s vodkou vždycky prostě. A kdy to začalo tenhle jako... Až v 18. Samozřejmě. Ale asi k vám museli trošku přistupovat jinak takhle mladým holkám, ne? Na těch akcích. Jako kdo prodejci, jako alkohol? Ty barmani? No, ten, kdo to měl na starost tom zákulisí. Nebo měli jste už ten krátký svůj rider? Nikdo vás neměli, hele, neměli. To máme až dnes. Tak chlastná furt není. U nás není. Máme tam dortíky, máme tam šunku, žrádlo, ovoce. Samozřejmě pití. No. I Balgin. To vozí Kateřina, to nemusíme. Ne, za nás to prostě vypadalo tak, že my jsme přijeli, nějakým způsobem jsme se tenkrát nalíčili, bylo to moc hezký. V oblíkli, to bylo ještě hezčí. A vystoupili, no a pak diskotéka, že jo, spalo se, tak se šlo chlastat. A nikdo neřešil, jestli je ti 16, 18 nebo 20. Jasně. Prostě se šlo chlastat. Rozhodně nás se na to nikdo neptal. Neptal se nás na to nikdo. Lidi se nedovedou představit, ale ty vlastně jezdíš tour. A teď každý ti nabídne vlastně to stejné. Řízky, něco to ale, a tak si dejte. A víš, že bychom to mohli zlomit, ale tím trošku. Už jsme si to taky říkali, že ty studený mísy trošku jako. No ne, tak musíte dát do rajdu. Dáme tam ty řízky. Já si pamatuju. Řízky se ti taky přežerou. To se ti přežere. A tím ne. Já bych dělal. Víš, co je genialní? Nejšlejte si menu podle toho, kam jdete. Ne, víš, co je dokonalý, když jezdíme ty slavnosti, tak tam jsou ty stánky, takže tam si vybereme to jídlo, který prostě... Dobře, tak je to většinou na jedno prdok. Si dáš párek, dáš si hrvý, klobásy sem dáváme, ale halušky jsou třeba guláše. Takže já tam nejím skoro nic. No, to ne. Ale vybereš si z toho stánku prostě něco lepšího, no, tak. Na tom podobně těch svatbách. Jedeš rád na svatbu, teď v létě prostě jedeš svatby a to je furt stejně na těch svatbách. Ano, no pak se bavíme s fotografama, jaký objíždějí svatby, tak ti řeknou, kolikrát už měli za tu sezonu svíčkou. Knedličkou polivku. A to bych si dala furt. Se to. No tak to je tradiční svatební jídlo, viď? No je. A dneska vy máte v Rideru co? My máme v Rideru tu mísu. To tam má něco sladkého. Já tam mám ten můj nápoj, což není alkoholický, ale já nechci říkat tu značku, ten to Red Bull, prostě nemůžu zmiňovat. Energetický, a teď jsme řekli, že vodka Red Bull, já tam mám ten Red Bull a... Nějaká kola, voda. To je vše, no. My nemáme, jsme nenáročné. Co jsme poslední dobou slyšeli, co mají lidi v Rideru, zajímavý. Jo, že jsem... Vy jste nenároční holky, myslím, že jsme neměli přitvrdit. A některý mi přijde, že jako se... skoro považuji za jako hodně velký světové hvězdy. Ano, až... když jsme slyšeli teďka, co mají v rajdech, tak si myslím, chlazená, že... Chlazená mísa s lentilkama a podobný nesmysl. Že jsou jako světovýho rázu, což nejsou. No. Ale speciálně značka toho speciální pití, značky pití a to nemluvíme věc, o alkoholu, ale třeba jo, ale to... A pak přesně říká ten pán, co nám to vypravil. A pak odjíždí a oni se toho ani nedotknou. To mi přijde hrozný teda. No některý to mají možná už trošku jako koníček. Asi pamatuju, vyprávěl jeden eventák, když zařezal jeden z prvních koncertů, tuším DJ Tiesta tady u nás. Tak obrovská bichla. A fakt to byla bichla asi takováhle. Rider, co všechno, podmínky. A tam bylo ale popsané jako dopodrobná, v kolik vyzvedou na letišti,
jaký auto skoro, jestli na benzín nebo na... Prostě jako fakt jako skoro detaily úplně. A pak tam někde vzadu měli, že musí ho na letišti přivítat chlápek, který bude mít na vodítku přesně takovýhleho psa. Mě tam fotku psa, prostě nějakého malého prostě... Já nevím, co to bylo, jaký no, smeták. A konkrétní rasa, konkrétní zbarvení, už je takové to. A oni doma je scháděli a teď jeli pro toho psa nikam na Slovensko a prostě sehnali ho. A fakt ho přivezli na to letiště s tím chlápkem a oni vystoupili, začali se strašně smát. Takhle ho byla, pardon, byla mobilka, vy jste dobrý, ty vole. My to tam píšeme, jenom kdo to tam čte, až v tom rajdru, jako jestli dějí srandu, kdo až přečte kdo ten, až dočte, až jako tam. Až tam. A oni to tak jsme zase jako, dobrý, jako v tom jo? Češi, že teda. No. Dodrželi to jako velmi dobře. Ale jako zase na obhajobu všech těch ostatních, co si jako dá vymýšlet do těch rajdrů a třeba pak se toho nedotknout a tak, jo. Tak zase na druhou stranu neodhadneš, kdy budeš jíst a kdy nebudeš jíst. Jo? Jako no, jezdíš, vy vždycky samozřejmě, ale jezdíš těch akcí tolik a někdy prostě tu chuť máš a někdy ji nemáš. A vyčleňovat to vždycky, hele, tak dneska jíst nebudu, tak to vyřadím. Ježiš, tak si mám vzít trochu do krabičky, aby to vypadalo, že něco snědli. Přesně provianti, já mám trošku, no ne, ale tak vůči tomu pořadateli, který to schání a to nebyla studená mísa, že jo, to bylo něco, byli nevím, bažanti. Jako, no bažanti na víně, rozumíš, no. No tak jestli by nebylo na čase možná holky svůj karavan. Těžiš to ano, ano, už ano, jsem říkala, že to tady máš takhle hezky, jak jsi říkala, by to bylo dokonale. Takhle postel, rozumíš. No počkej, jako za mě je to ideální dopravní prostředek, já jsem to koupil kvůli tomu, že vlastně jak jezdíme různý ty akce, kiss party, nebo jedu hrát na svatbu na Moravu, tak prostě zapřáneš, jedeš, máš svoje. A máš svoje. A máš svoje. To je super. Jsi tam zabalený celý rok, vlastně od celou sezónu, tamhle mám svoje hrníčky v lednici, mám svoje oblíbení pití, nic neřeším, tady si uvaříš. Já jsem se nevejdem. Čepecka, no. A my to máme taky rádi, my máme rádi, když jsme si zalezli v tom svém, že jo. Zavřeme se prostě v té naší šatně a tohle bylo naše. No, a je to jiný. Je to super, no. Jako, bylo by to pecka, no. Tak měl by se domluvit nějakou spolupráci. Ano, ano. Zkusím někde, že byste jako třeba nalétal. Ale my potřebujeme s volantem. No jasně, vy potřebujete mobilní auto. A která by to řídila? S volantem. My bychom se střídali. My se řídíme všechny. Řídíte? Ano. Taky ten autobus a teď točíš, to je zimko. To je vlak, ty vole. To je tramvaj. Tramvaj vlastně stará. Jo, jak v obecné škole, že jo, jak ona mu tam ukazuje. Pamatujete si hodně starej. Užolky. Teda. No jo, no. Jak si pamatujete tyhle tramvaje, tak... A tyhle autobusy. A tyhle autobusy, tak také. Mimochodem, obytný autobus taky by stará. Jako... No, a tam by bylo víc místa na spaní. No a to už je zase větší řidič. A to mají takový ty tur a turbasy. To je ale C-čko. Ale ježiš, nám stačí ten obytný vůz. To je pravda, stejně nemáme C-čko. Jestli. Řidičák. No, kdo se to bude dělat? Já ne. Já ne. No to ne, to už bych já už bych to neudělala. To vůbec. Bych odbočila i tam, kde se neodbočuje. A ještě řidičák na nákladňák, no určitě. Kdy jste dělali řidičák? No, my v čerstvých 18, ještě nám bylo 17. A ty už jsi měla řidičák, když jste začínali? Ne. Ne? Ne, já jsem si udělala řidičák dokonce až po nich. Ještě po nás. Až po. Ale řídíme 26 let. Vždyť ti to, vždyť to slyšel, že já jsem se všude vždycky posilnila. No, stejně ona ani nemohla řídit, přesně. No a dneska teda, už to nepijete, tak jak si rozhazujete směny, kdo řídí? Te, které auto řídíš, tím se jede. Krásný. A tu budeš poslouchat. Jo. A se rozhoduje o tom, jakým autem se jede kráma nejlepší. Dneska o tom rozhodlo počasí. No, jo, protože máš těžko. No, sníh venku. No, ale snažíme se to tak nějak točit, aby to... Protože další poprus, to jsme chtěli říct, že ještě nemáme holčičí auto. No, takže nemáme auto, potřebovali bychom nějaký auto. Na rok počet třeba, víš? No, že bychom s ním objezdili... Ale podle mě by byl ideální ten obyťák. A jo, podle mě taky. A ten nám musím si někdo půjčovat, ten mi může dát. Nemám problém. Karavan by byl ideální, takže já bych to zkusil domluvit. Já bych to taky zkusil. Že jo? No ne, ale už to myslí, mě... jako, že on to zkusí domluvit. No ne, to není já, jako do pléna, já to klidně zkusím. No, já ale tak zkus to. Zkusím. Tak jo, ale pak myslíte, že nějak pojedu s vámi nějaký koncert. No jistě. Dobře, samozřejmě. Počkej, ale budeš řídit. No, tak to jsem čekal. Ale podle mě by to byl dobrý prodaný artikl, kdyby ten karavan jste měli pak jenom na rok. Takže vlastně by pak někdo měl ten karavan po holkách. Ano. Jakože to v Česku takhle jako funguje. Jakože terno, jo. Jakože terno. Já ti nevím. Když já musím, že jaký uchlák by se našel. Brdovi Pitovi. Co?
Dobře, nebudeme tady leží Kateřina. No ale když jsme u těch uchyláků, to jste taky určitě museli zažít. Ale není nějak zásadně. Jako, teďka, že by někdo... Spíš teďka se sociálníma sítěma. Až teď? Dříve. Nikdo, že by na vás čekal, že si našel, kde bydlíte, nebo psal dopisy, jo, nebo volal. Psali dopisy, ale to byly takové fakt jako spíš milé, jo. Jako, že dobře... Miluju tě a chtěl bych si tě dát na kožešinu. Cože? To mi přišel hrozně dlouhý dopis. Povídej. A pamatujete si to? Že to by něco přišlo? No ten dlouhatánský dopis přece. Ne, že to by něco přišlo, jak, že tě chce někdo na kožešinu. Jak mě strašně miluje a že si chtěl dát můj plakát nad postel, ale manželka to nedovolila, což nechápe, protože ona tam má lunetiky. A to on, už mi něco říká, no? A on napsal, no, že má ty představy, jak si mě odveze na tu svoji chatu, uloží mě do kožešin. A bude mi vařit a tak. Ale foto mě nepřiložil. To někdo napsal. Foto mě. Ale mě. To je něco pro radu, ona to má ráda, to je romantika. Já miluji romantiku, asi velký romantik. Tak to přišlo romanticky samozřejmě. No, ale ne, ale uchylové až teďka, no. Až se sociálníma sítěma. Mě každý den, přísám, každý den mi přijde zpráva od jednoho, ne, z jednoho profilu, kde se mě zeptá, seš v kozačkách? Každý den. Já to tam chodím. Každý den. Já už psát nebudu. I v červenci. Tak nemůžeš být blbý a psát to v červenci taky, že jo? Tak to se zeptej na plavky třeba. A pak je tam spousta ještě dalších jiných a to jako je... To se i fotky samozřejmě. Ano, a to je smutný, to jsem jednou rozklidila. Počkej, to já jsem nikdy nepochopil, a že tady si to můžeme asi dovolit v tom podcastu říct. Jako, co si asi ten kluk myslí? Podle mě nemyslí vůbec. Že pošle jako takzvaný dick pic, ano, fotku svého penisu a teď jako co, tam holka si to bude řekne, wow, jo, to je skvělý, ten je krásný, nebo... To chci. Já nevím, protože podle mě nevypadá nic hůř než nahé lidské tělo. Ne, podle mě nevypadá nic hůř než nahé mužské tělo. Jasný, ano, jo. Všichni, ale všichni i ženské vypadáme krásně ve spodním prádle. To je hezké, to je fajn. Ale nahá ti taky můžou vypadat lidi hezky. A tak ať mi to neposílají. Ale kdybyste řekli, já to třeba nevěděla, protože jsem těch sociálních sítí ušetřená, a kdyby řekli, že to tam posílají penisy, tak tam třeba... Tak si to založíš. Tak tam třeba no, čas. Kvůli tomu byste založila. Věř mi, že kvůli tomu bys tam nechodila. Tenhle ne? Ne, to je nechutné. Tenhle ne, jo. Prostě, tenhle nebyl pořád. Bohužel ještě mají ti muži tendence, že to posílají ošklivý. Mně ještě teda nepřišel jediný dick pic, jakože bych si říkala, ty vole, takhle to jako... Jo. Ne. Hele, tam záleží. Já už to neotvírám. Já když vidím, že tam je fotka a že je to v těch nějakých nevyžádaných, já už to neotvírám, protože vím, co to bude. Ona je hlavně skrytá, naštěstí, ona se ti neotevře. Takže jakmile je to skrytá fotka, já to neotevřu. A hlavně mi takhle přišly i videa a to je fakt nechutný. Jako to prostě jako to. Jo. Dobře, ty jsi řekla, že by to jako teda, kdyby to bylo hezký, co je teda jako kritérium hezkého penisu? Já nevím, mě to taky hodně zajímalo, protože ať přemýšlím, jak přemýšlím. V autě jsme se bavili o tom, že ty hranice a to o té kráse má každý někde jinde. No, to je pravda, jako to je pravda. Mně bude připadat hezkej a jí ne třeba. A obráceně. Nebo co? Možná by určitě. Se to holky měly schovat. Já přemýšlím nad těmi rozdíly, které je hezké a které není. Ale my se nebavíme jako o chlapovi, jako takový. Já vím, že se bavíte o spodním regionu. Ano, já to vím, že se bavíte. Takže ne, tohle to prostě by se nemělo dít a nemělo by se to posílat. A ty, ale když se vrátíme k chlapům, ne k tomu spodku, ale k celkovýmu, tak scházíte se v těch jako typech, nebo přesně ty máš... Rozcházíme. Úplně naštěstí rozcházíme. Jo, úplně. To tím pádem jste si nikdy nelezli do zelí. Ne. I když ty jsi byla trošku stížarostivá, co já vím. A když Nikola nikoho chtěla, tak ty si jako řekla, jo, tak ty chceš. Ale to nebylo o tom, že bych jako musela zbalit někoho, kdo se jí líbí. To vůbec ne. Akorát, že já při vystoupeních nekoukám po lidech. Nikdy prostě nekoukám po lidech a ona jo. Jo. Takže ona řekne, hele, tam byl pěkný a tohle. A tak ten okamžik se zamí, a no jo, pěkný, no. Tak tím pádem se rozchází. A protože já jsem nikdy k ničemu moc neměla, tak... Jako kdybych já jsem měla. Co ti zbylo? Tak asi, když vám bylo 16, tak se vám líbil 20-letý kluk. No jasně, to víš, jo. A mě nikdy mladý. A asi ne 30-letý, 40-letý. To byl starý samozřejmě. To byl starý. A dneska ten 30-letý, ale po co? Zajíček, co? Mě teraz ale není zajíček jako zajíček zase. Jako, jasně. No a jaký jsou vaše typy chlapů teda? I když všechny já jste zadaný, dlouho, ne? Takže, ano, všechny jste samozřejmě, zadaný. Samozřejmě. Ale já to mám na dlouho, takže možná asi...
Ty to nemáš na dlouho. Podle Nikoli ten chlap musí být krásný, musí mít sixpack a musí umět psát správně česky. To ale taky charismatický, inteligentní, vtipný. Uh-huh. Měl by být vysoký. Uh-huh. Což je to absolutně nejsem tvůj což je, to, což je, ale zase jsi Matoušek. Jako, to jo. Jako, my jsme, já jsem chtěla to říct na začátku, nejsme z nějak zpřízněni Matoušková Matoušek. Ale těchto těch, jako tohle... Možná asi... spousta dětí neví, že jsi Matoušková už, jo. No to pořád nikdo neví, já už jsme 8 let jsem vdaná za Matouška. Šobichová, furt. To je ta tvoje šedá, tu jsem měla dělat vůbec. To jsem opravdu. Podívej se, no, co si vám podívej. Matná jsem měla šedá, zpívat, šedá, přesně, no. No takže tak, no. No a tvoje tipy? Já jsem na starší chlapy, ale od jak tě živa, takže já v podstatě, mě když bude 60, asi se mi budou líbit 90-letý, si myslím. To ti gratuluju. Tak, a v 80 už bude chodit s urničkou, to je krásné. A to bude ale ten nejlepší vztah, co budu mít. To si tyš, to si tyš. To už si nechá do smrti, ale. Já jsem na starší chlapy, jo. Jo, jo. A o kolik? Klidně i o dost. A měla jsi to vždycky takhle? Vždycky. Vždycky. No, tak aspoň si sebrala nejvíc zkušenosti. Já vlastně jsem měla jenom jednu dobu, vlastně Eda byl stejně starý jako já a to byl jediný můj stejnověký partner. Uh-huh. A nevydrželo to. A nevydrželo to, no, našel si mladší sekretářku. Takže možná, ale to je ta dobrá cesta, najít si vlastně staršího partnera, který pro něho budu furt mladší. Furt budeš mladší. Furt budeš, jako já mám mladou žábu, furt bude říkat. Furt bude v kurzu vlastně, no. A je to tak i teďka? Jo, můj partner je starší, no. Ale ještě to nejde urnička. Ne, urnička to nejde. A u tebe? Hele, já mám tři takový ty svoje povrchní, vysoké. Jak to nemá 1,85 m, nemá to na mě mluvit. Jasně, pardon. Sportovec a mladší. Sportovec a taky mladší. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to jste se opravdu jako nepotkávali. No, ne, my si fakt nalezeme do zelí. A to by se ten sportovec i splnil, že jo? Mm-hmm. Hokejista. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, jo. Já jsem splnil. No, splněnej no, sen. Jo? No, no jo, tak předtím měla taky sportovce, ona prostě to tak má. Já to tak má. No. Ona to tak má. Červený karavan, červený karavan. Nice. Ten co ten se vedle tebe ráda probouzí. A pozdě večer s tebou usínám, říká, že úsměvem tě okouzlím, jako když milovat tě začínám. Po každé mě umíš rozesmát, i když se s něčím trápím, lásko chci ti říct, že ráda tě mám, a proto ti povídám. Díky, že jste se dodívali až sem. Zbytek dílu klasicky na herohero.co/červený karavan. A tady na YouTube si nezapomeňte dát upozornění. Takový ten zvoneček, neboli fanfárku. Podle mě nevypadá nic hůř než nahé lidské tělo. Ne, my podle mě nevypadá nic hůř než nahé mužské tělo. Jasný, ano, jo. Všichni, ale všichni i ženské vypadáme krásně ve spodním prádle. To je hezké, to je fajn. Ale na hati taky můžou ale... vypadat lidi hezky. A tak ať mi to neposílají. Ale kdyby no, ale kdybyste řekli, já to třeba nevěděla, protože jsem těch sociálních sítí ušetřená, a kdyby řekli, že to tam posílají penisy, tak tam třeba. Tak si to založíš. Tak tam třeba počas. My obecně máme velký talent prosrat opravdu cokoliv. Ty drogy jsme mohli brát. Mohli, jako ale mě třeba nikdo nenabízel. To byl? Nevím, myslím, že jo. Takový ten autobusák. To je to číš, to je zimko. To je vlak, ty vole. To je tramvaj. Tramvaj vlastně stará. Jsme to krávy vyhodili. Já mám ty koně. Koně já mám, taky. Ano, ty koně mám. Kamatu. Kátaráčou. Budeme mít 25 let a tam bude velikánská příležitost a dá se říct unikátní a jedinečná a úplně jediná. Neopakovatelná, kde budeme všechny čtyři. Hezky, takže se máme soutěžit. Už máte datum? 24.10.2024. 24.10.2024, zapamatujte si to. My to tady i dáme. Můžeme tam dát možná i QR kód na lísky, ať si můžu kupovat, co? To by bylo fajn. Máte už QR kód? Ještě to nejde do prodeje. Kdy to bude? Co nejdřív. To bych chtělo jako. To bych chtělo, ať to no. Vlastně prošli. Ale zase byste to prosrali. No, ne, posrali. No, to tak máme, no to taky. To taky.